Čus, tady je zase Slavan a já vás vítám u mého dalšího videa. Čus, zdravím vás Banzi u dalšího videa. Asi si říkáte, proč točíme toto video. Banzi nám to totiž teďkom poví. Protože vám chceme říct plány do budoucnosti. Ano, jak říkal Banzi, je to tak? Prostě plány do budoucnosti. A co dalšího vám chceme říct, to si počkejte na tento vlog. Pojďte se na něj podívat. Plán číslo 1 je nový kanál Pepa Slavocek. Ano, jak říkal Banzi, je nový kanál. Jmenuje se Pepa Slavocek. Po druhý vám to už řeknu prostě, abyste si zapamatovali. A to je asi všechno k prvnímu plánu. No. Plán číslo 2. Zní. Plán číslo 2 zní, když je píšťalka. Toto video už bude na tom novém kanále, na tom Pepa Slavocek, takže na to budete slyšet jenom vlogáče a na tam to jenom netpláželi. Takže, jak jste asi doteď viděli, že vlogy byly i na tom Pepa Slavocek, na tom Josef Slavíček, takže teďkon budou hlavně na tom Pepa Slavocek. Doufám, že jste tomu porozuměli, aspoň trošku. Pokud Se vám video líbilo, dejte palec nahoru. pokud se vám nelíbilo, palec dolů. My se s vámi loučíme a čau, čau. A když